Ahoj malířky a malíři, vítejte u dalšího dílu Domalováno. A protože dnesní díl je speciální, budeme losovat výherce růžovo-bublinkový soutěže, tak já tady mám speciálního hosta, který se tady schovává, ale vy jste ho ve videu chtěli, tak ho tady máte. Simsalabim, kdo se schovává za kloboukem, je vám asi všem jasný. Já vás zdravím všechny omalovankářky a omalovankáři. Malířky a malíři, jako my jsme se to tady hodinu učili, ale zase to teda nevyšlo. Dobře, oprava, já vás zdravím všechny omalovankářky a malíři. Zase špatně. Já se snad budu muset naučit stříhat videa kvůli teda takovýmhle hostům. Tak už, tak. Dobře, tak už teda tak. Navážno, já vás zdravím všechny malíři a malířky. A řekni, proč tady seš dneska? To ani nevím. Mě posadili do křesla a řekli, že se bude filmovat. No, jsem tady asi proto, abych ukazoval nějaký obrázky. A jsem tady proto, abych na závěr teda pro vás vylosoval nějaké šťastlivé... Výherce. Výherce, dámy, pány. A viděl jsi obrázky, jaký malovali s bublinkama, hezky, že? Jeden hezčí než druhý, já vám všem ještě teďka chci moc poděkovat za účast v soutěži. Určitě pak mrkněte ke mně na Facebook, kde všechny obrázky budou zveřejněny. A teď už jdeme na moje obrázky z tohohle týdne. Tak, klapka. Můžeme. Obrázek číslo jedna, klapka číslo jedna. Tak, tenhle obrázek vy znáte, já teda nevím, jak to dneska dopadne, takhle si to tady zkusíme. Tenhle obrázek vy jste se mnou malovali v pondělí ve videu a byl malovaný obrázkama, ne? Pastelkama Stabilo Trio. Mám už sem šprtka a mám na příští týden obrázek, tak nám můžeš otočit list. Otočíme list. Ha. Tak, a tenhle obrázek... Možná trochu se nám tady přitáhni blíž. Tenhle obrázek je malovaný pastelkama Pentel. Já je teprve teď zkouším a zatím jsou docela prima. A ono to je stejně trošku rozmazaný, takže prostě dneska to bude divočina, s tím se musíte smířit. A kdybyste chtěli detail, tak detail je tady lepší. Myslím, že teď půlka osazenstva omdlela, takže pro vás, který jste vydrželi, můžeme ukázat další obrázky. Výborný. Tohle byl antistresový kalendář. Výborný. To byl antistresový Ivoš. Tak. Tak. Oblakových omalovánkách. Opět pastelky Pentel. A já se tady pokusím přiblížit ten obrázek s tím padáčkem a na pozadí jsou easy křídy a byl to takovej jakoby pokus o maskáčovinu na padáku, no nevím. Tak. A ukáž celou omalovánku, je to z omalovánky Malá skála. To znám, tam jsem byl jako kluk na dovolené. Můžu schovat? Můžeš to někde odhodit v dál, jdem na další obrázek. Super, úplně. Nejdřív odlep. Štíteček. Štíteček na povědu odletím. Tak, ten, nevím, ten poslední. Ta socha, tak. Tato socha, já nevím, jestli my to uvidíme. Zkus ní trochu pohnout. Ta je pěkně, prosím, malovaná třpitivýma voskovkama od Krajoly a my asi ten třpit tady takhle nechytneme, protože nemáme osvětlení. Možná trošku... že krajolový voskovky, možná teď trošku vidíte, no, krajolový voskovky, který mají třpitky, můžeš už zavřít a odhodit, jsou vážně těma třpitkama nadupaný. Omalovánka Rokytnice nad Jizerou a jdeme na další. Super, jak nám to odbývám. Zde se hraná dvojka, podlepíme zase na povědu. Tak. Máš to na ležato, to potřebujeme na stojato, aby jsme viděli na druhý stojato. Tak trošku níž, holkám dej obrázek a klukům. Tady toho, co to je, krokodýla, nakreslil Pavel předlohu pro něj. A tenhle obrázek mě mega bavil, je kreslený pastelkama Fatih, na který v tomhle týdnu bude pravděpodobně video. A je to z omalovánek Trutnov a vážně smekám Pavloj za skvělou předlohu, která mě bavila vybarvovat. Máme? Můžeme jít na další. Trutnov, Trutnov, krámku pro děti. Tak.
Další nápověda. To nemůžeš malovat všechno v jedné knize. Asi by to mělo být naležato. Takhle on se ten můj asistent podívá, co tam na tom obrázku má, podle toho nám to ukazuje. Tak. Jsou malovánky od Aleny Lazarevy, tato dáma je kreslená pastelkama Marco Renoir. A takový ty tečky na vlasech jsem dělala poskou, bílou a stříbrnou. A na pozadí jsem použila křídy od Kohinoru, prašný křídy Toyson. Tak, můžeme zavřít, ukázat to malovánku a je to Enchanted Art. A teď nám zvoní rejže, že je uvařená. No, komedie zase tohle video. Zas budeme mít studený oběd. Píš převařený, asi budeme mít z rýži rovnou kaši. Tak, do severský divočiny jsem po hodně dlouhý době sáhla. Trošku níž, nám dej obrázek, trošku výš, teď tam vidíme akorát tvůj nos, tak. A je malovaný pastelka Muzeum Rix. A víc k tomu není co dodat snad ani. Severská divočina. A můžeš tam zavolat, ještě tady máme asistentku Teresku. Ať se vám ukáže, ať vás pozdraví, no, protože... To jsem vymaloval já kdysi. Protože vy jste zvyklí, že Tereza nám tady do toho kecá většinou, tak zamávej a jdeme dál na obrázky. Ahoj, ahoj. Tak, pastelky Pentel jsem použila v omalovánce Pentel. Vám zkusím takhle přiblížit. Určitě bude někdy listováníčko, určitě bude i recenze na pastelky. Zatím se mě ty pastelky jeví hodně dobře. A ta omalovánka je skvělá, je jednostranná, má tvrdý papír a dohromady omalovánka s pastelkama nějakých 190 korun. Vážně zatím docela dobrý kup, takže uvidíme dál. Tak ukaž nám titulku omalovánek, omalovánky Pentel. A poslední obrázek, ten už jste taky viděli, protože je z Pictury. Viděli jste, že už omalovánku mám hotovou, tak jen ať to máme komplet. Malá mořská víla, nebo co to je za tady dámu. A malovala jsem pastelkama Brunzil Expression. A jak už jsem říkala, v hotových omalovánkách, tak s tímhle hladkým papírem si moc nerozuměli, ale nakonec to dopadlo. Tak, to je všechno, co jsem tenhle týden vybarvila, můžeme zavřít. A teď už bychom konečně měli tady tu komedii století završit tím. Teď už všichni poznáte, proč mám vlastně ten na globou. Co čekáme. Takže mám losovat? Takže tamhle máme mističku, jim ukáž. Jo, já bych tě mohla tady oddálit. Tak, takhle v mističce tady mám všechny účastníky. Tak, abyste věděli, zamíchám, promíchám, na papírkách. Zamíchám. Tak. A hledáme dva výherce. Tak teďka tam budu třeba, která vypadne, nebo tam mám šáhnout rukou. Tak. Koukám, že tam u tebe na pozadí je taky odpadkový koš vidět, úplně krásný, ideální pozadí. No, tam budeme házet ty papírky. Žádný papír. Jsem to tady teda podložím. Je to, to není vidět, to bych neměl odkládat, aby to všichni viděli. Máme prvního výherce, to je číslo 1, číslo 2. Máme tam jména napsaný na lístečkách. Aha, mám to přečíst? Takže to přečti a pak nám to ukáž. On zase Ivoš neumí číst můj rukopis. Kačka Švestačka. Kačka Švestačka. Asi se nám to nepřiblíží, jakhle vidíme prd. Zkus nám k tomu přijít blíž. Trošku dál. No my to nevidíme každopádně. Kačka Švestačka. Gratuluju. Já vám pak ještě ty lístečky vyfotím, abyste viděli opravdu, takže že tam bylo psané to, co zase říkáme. Zase namícháme. Teď je to spravedlivé, kolik jich budeme losovat? Ještě jednoho a už jsme 24.
A připomínám, že výherce vyhrává omalovánku barevné bubliny, omalovánku Trutnov a ještě jedno speciální překvapení. A druhým vítězem se stává... Péťa ze Slovenska. Péťa ze Slovenska, Péťo, gratuluju moc. Tak já vám, Kačce a Pétě, vám napíšu e-mail, poprosím vás o adresu. A vám, který jste nevyhráli, tak nesmutněte, třeba zase někdy další soutěž ještě bude. Tyhle lístečky si schováme na památku, my už jsme dolosovali. Aha, ty máš jenom dva výherce? Já mám jenom dva výherce, tebe začalo bavit losovat? Mě začalo bavit za prvé losovat, za druhé si myslím, že mají být tři výherci. A tak když máme dva výherce, máme dva výherce. My nemáme třetího čím odměnit. V tom případě odcházím dál. Tak jo. Moji milí, já jsem zvědavá, až tohle video si přehrajem. Jestli nevomdlím. A když nevomdlím, tak vám ho frknu na YouTube a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se hezky, malujte a ahoj. Čáko bylo kometa.